Se mi teda furt směje, že s tím autem jezdím jako důchodce a že vždycky, když jsme na nějakých srazech, takže bych si měl vzít jako klobouk a plato vajec jako dozadu. A nejsi závodník teda? Nejsem závodník, já to prostě auto mám rád se s ním někdy jako projedu, ale furt je to takový, že je to ten tvůj životní sen, který nechceš prostě jako sprznit, nebo prostě mu dát jako extrémně za uši. Takže já jsem spíš takový jezdec požitkář, no, že si s tím zajedu na dobrý oběd nebo do fajn kavárny, ale že bych to jako lomcoval někde na okruhu. A upřímně ono, když jedeš po těch srazech a jsou tam kluci s těma plackama, tak si myslím, že na těch běžných okreskách musíš to auto umět fakt dobře řídit na to, aby si jim ve výsledku stačil, protože má to hodně těžký předek, má to 800 koní na zadek a já si myslím, že ten potenciál toho auta neumím jako z toho dostat ani jako z půlky, že bych jako tu zatáčku, kde ta placka to projede.